Pozor na to. Takže čau, lidi, já jsem Ovce Destiny a vítám vás u dalšího videa. Teda Ovečka 10, pardon. A dneska je to ta druhá informačka. Takže lidi, je to velice těžký. Jo. Včera jsem 2 hodiny tvořil Kahoot. Přesně. 2 až 3 hodiny jsem vytvářel Kahoot. Máte tam, budete tam 10 otázek. Je to o mém kanálu, takže jako... Třeba věci... Jestli jsem natočil víc než 500 videí třeba, ale je to těžší, to je například, jako tam jsou mnohem těžší otázky, tohle tam ani není, když tak, takže lidi, tam jsou ty hranky, o kterých budeme hrát, už zabalený pro vás oba dva, to jenom pozor video, je to zatím víc, přiznat se zakrátilo není, a vlastně bych vám chtěl jenom oznámit, takže... Jo, jdem si to ukázat, jak to funguje v tom Kahootu. Takže lidi, tohle je Kahoot, který jsem ale nevytvořil. Který jsem vytvořil, ale není to tam ten Kahoot. Je to jenom fejklá verze Kahootu, který jsme si taky vytvořili, aby jsme vám to mohli ukázat. No, takže se na něj pojďme asi podívat. Půjdeme do studie za chviličku. Takže lidi, už jdeme do studie, je to pecka, co? Já už se taky těším. No nic, ale máme tady ten soutěžní kvíz. Takže jdeme makat. Tady si přečtěte otázku. A tady máme 2 roky, 1 rok. Samozřejmě já jsem kliknul na 2 roky, ale správně je 1 rok, co tady oslavujeme. Je to takhle vlastně. Otázka, vy máte 4 odpovědi, odpovíte správně, získáte bod. Já jsem odpověděl špatně, nezískáte bod. Mám tady další otázku. Tady jich je 7, pak jich budete mít 10. Co je potřeba udělat u každého videa? Dát like. Tady jsou všechny správně, to jsme dělali schválně. A vidíte, už jsem získal bodíky. Vlastně všichni se můžete do datumu 22. Jo, tady máte další otázku, na to, co už jsem tutoriál. Buď tam budou ty otázky se 4, nebo je takhle jenom s 2, nebo třeba se 3. Bacha na to může tam být. Budete to mít do datumu 22.11., což je popravdě naše výročí na YouTube. Nebo moje spíš. To je moje výročí na YouTube, rok na YouTube to bude. A přesně ten den budu uzavírat soutěž. Ještě uvidíme, jestli v 16 nebo v 18 hodin. To vám tady někdy teďka naskočí, možná až za chvilku, ještě uvidíme. No nic, ale... Takže lidi, takhle se vlastně odpovídá, tady máte tu tabulku, potom vás tady bude třeba 15, Bůh ví, kolik se vás přihlásí, kolik vás to zkusí. Každý máte 1 pokus, nejde to dělat na podruhý. První 2 budou mít hrníček, 3. možná taky něco, ale určitě to nebude hrnek, ani nic z toho e-shopu, prostě něco vybereme. No nic, ale my už, no, takže takhle se odpovídá. Takže lidi, já jsem pár otázek jsme vymazali, aby to mělo lepší smysl, aby se tady tak dlouho. Ale tady si ukážeme otázku, vidíte, dole je čas, někde je 10, někde je 15 vteřin a teď si ukážeme, jak to dopadne, když nezvládnete do toho času. Takže takhle je to přesně tak, oznávám to jako chybu, ukážu vám to špatnou a správnou odpověď, je to chyba. No nic, dopadli jsme 5 z 5, protože jsme tak jako lajdáci odpovídali. No nic, ale soutěžte, užívejte a čau!